převážně přízemními. Můžeš si zápas udělat trochu. Nejvyšší hřebenových partí. Potáhni za to trochu. Panička. Jsi prosím tě tam jak nějaká ta... To bylo chlupí se paní bez hodí. Chráněnou už od roku 1933. Těchto těžko přístupných spodních partí svalů pravděpodobně nebylo předěženo nikdy v historii něčeho těženého živo. Čím to se jim možný, co je řekla. Ukaž se ze předu. Ha.